Tam jdeš zase. Nahoru. Nahoru. Ty vole, zase do toho auta, jo. No, no, máš ještě tady. Jsem to vrátil. Já stále přijde. Ne, dobrý, ne, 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 zrušujte se, já jsem do toho, to je ten kanál, ne. Já bych si, jako těžko. Tak to nechci vyštěstěvat. Tam je ohradně. Jo, ale rabitej. Dává rány. Ne, tady nejsou. Akorát to tady hodně klouže, tak si dejte bachy. A ten ohradní máš někoho? Jo, kope. Počkej. Jsi skoro vakar ráno.